Já chci chlapa! Tomu je pitomý království a tam není ani jeden chlap. Kdo mě zachrání? No kdo mě zachrání? Hej, je to nějaký chlap, který by mě zachránil! Takováhle bábovka, takováhle buchta. Jestli chcete tuhle moji krásnou ruku, jakože vám ji klidně někomu dám, tak pouze tomu, kdo z vás tří nemehlů, mě zachrání. Je vám to jasné, princi Drsoni, princi Blboni a princi Bembe, jedinečný první? Aby se mě zachránili, musíte přemoci zlého černokněžníka Liposuka, což od čokolády. A když ho přemůžete, tak mu seberete jeho červený kouzelný meč a tím mě vysvobodíte. Provedete? Provedu. Tak jděte. A ne ty prachy! Ty se učeš. Jenom neházejte šem do lahve. Do jaký lahve? Do tamhle ty. Proč? Je v tom démon. Tak to si jdu vyzkoušet. Ach jo. Hele, šem. Tak já to tam nasypu. Napít jenom trošičku, abych si všechno nevypil. Where?
Já jsem pan Pepe. Dobrý den, já jsem pan Slupaté Ferrari. Dobrý den, já jsem pan Kiboš. Dobrý den, já jsem pan Pivo. Dobrý den, já jsem pan Cvokhaus. A vy jste kdo, pane? Pane? Pomůžete mi někdo? Tady je někdo z vás scout? Já! Můžu vám říct tip? Je to zelené a jezdí to nahoru do a dolů. Melon. Co je to? No přece žába neví to. Proč přicházíš a rušíš mě z mé meditace na mý zahradě? Červe, bídno. Tak hele ty, frajere, já jsem tady, abych zachránil princeznu, takže mi laskavě dej! Jsi pro mě, pojď, kámo, přes to bahno a prdni si na mě šmůlo. Já nejsem tady od toho, abych tady prděl. Na to budu mít princeznu Trinitrotulínu. Ha? Ty jsi lej po naší Trinitrotulínku? Ty prde. Tak si jí vem. Já, čau! A někdy naschledanou. Ne, já vás jim